první řečník vystoupí Michal Lehečka, urbání antropolog. Michal Lehečka je doktorandem na Fakultě humanitních studií Univerzity Karlovy a je členem studia antropologického výzkumu Anthropictures. Dlouhodobě se věnuje výzkumu života na sídlištích, na pražských sídlištích, speciálně se zabývá Stodulkami a Černým mostem a také severním předměstím v Plzni. A jeho příspěvek má název Příběh zkoumání sídliště. Takže předávám slovo Michalu Lehečkovi. Tak, jsem slyšet. Děkuji za slovo ještě jednou. Děkuji paní moderátorce, že mě takhle pěkně představila a v následujících 15 minutách já se pokusím to rozdělit na dvě části. Jedna část je, vlastně se snaží nahradit trošku tu přednášku slávky, takže se pokusím nastínit v rychlosti nějaký vývoj zkoumání, sociálně-vědního zkoumání sídliště v posledních 30 letech. A druhý punkt se pokusím ukázat, kam vlastně ten výzkum v současné době směřuje, jaký může mít vlastně přínosy pro zkoumání, plánování, kulturní rozvoje a takový. Takže, co se týče obecně sociálně-vědního výzkumu, tak si můžeme definovat jakýsi problém, který tady dlouhodobě přetrvával, v posledních letech se trošku tato situace vyvažuje, a to je vlastně téměř absolutní absence nějakých kvalitativních dat o sídlišti, to znamená hloubkové rozhovory, terénní výzkumy, zúčastnění pozorování a podobné metody výzkumu. Sociální vědy vlastně v 80. letech nebo začátku vlastně v 60. 70. letech se věnovaly převážně těm kvantitativním výzkumům, to znamená teda dotazníkové šetření a věci, které v podstatě jako jsou zaměřený na to se sbírat co nejvíc nějakých strukturálních dat. Co se týče toho před rokem 80, jak to přiblížil nějak blíž, tak tam samozřejmě průkopníkem pro sociolog bydlení vlastně před 2 lety zesnul Jiří Musil, který se opravdu ještě věnoval už od 60. let, ale v zásadě jakoby stěžejní prací vlastně sociální jeho činnosti je tady ta publikace Lidé a sídliště z roku 85, která je teda kolektivní publikací, na které spolupracovali i další sociologové jako Hanna Ligorová, Volba Ryšavý, kteří se věnovali do sociální demografii sídliště na plánovaném času na sídlišti. Ten tým vlastně pod hlavičkou výzkumného ústavu výstavby architektury zrealizoval opravdu výzkum, který teda má měl velký objem kvalitativních dat, v podstatě ve všech sférách možností žití na sídlišti. A zase to byly převážně tady otazníky. Ty data pocházejí z konce 70. a začátku 80. let. Co se týče těch výsledků, výstupů, tak důležitou věcí je kategorizace sídlišť, která je přítomná obzvlášť u toho pana Ryšavého, to je publikace, která je postupná, myslím tady v NTK. Zároveň v publikaci Lidé a sídliště je teda taky kategorizace, ale takové jako zjednodušenější. Dalším důležitým faktorem definování socioprofesně demografické skladby tehdejšího obyvatelstva důležitou věcí v tomhle ohledu je vlastně definování té dvougenerační stavby sídliště, nebo z dvougenerační skladby. To znamená, ve chvíli, kdy se do sídlišť nastěhovávali obyvatelé první, kteří většinou dostávali byty přidělené na základě pracovního závazku, tak vlastně v sídlišti byl převis mladých rodin z dětmi, což do budoucna způsobuje ty problémy, které už tady mluvili třeba architekti obou. Co se týče dalších výstupů, tak tam potom máme to bylo důraz na sociální vazby. Tam musí definoval v podstatě jakési 3 kategorie sousedských vazeb sídliští, které v těch 70. 80. letech vyskytovaly. A to byly vazby ceremoniální, což jsou vyloženě taková ta zdvořilá pozornost, že se lidé pozdraví, byly vazby založené na pomoci vzájemné, což je taková sféra vztahu, která v budoucnu většinou oslavovala. Tím způsobem, že vlastně lidé se zabytovali, osamostatňovali se více a více stáli zároveň. Tudíž vlastně ta sféra těch vztahů založených na pomoci je skutečně oslavující a dá se to pozorovat do dneška. A na to poslední vazbou byly samozřejmě přátelství, vyloženě tedy jako silné vazby mezi sousedy. V 90. letech tohle je takový zajímavý příběh, se bavil o příbězích zkoumání sídliště.
se tady objevil kdysi na etnografickém ústavu Akademie věd francouz Gio, který tu pracoval jako asistent a během asi 3 nebo 4 let tady prováděl výzkum na Praze 13. A z toho jeho výzkumu vzniklo několik prací, některé jsou dostupné, některé jsou bohužel dostali do francouzštiny, například této dizertace, takže to není dostání. Každopádně ta práce je velice zajímavá. To, co tady před rodou skutečně chodil prostě s maminkami po sídlišti a seděl s nimi na pískovišti a poslouchal, co si o tom myslí. A vlastně ten výstup, tady to je citát z článku, který vyšel v listech Cefresu v roce 2000, kdy on vlastně upozorňuje na to, o čem se tady už vlastně mluví celý dívat, o té nevyhraněnosti. On to nazývá nevyhraněností prostoru sídlištního. To, že vlastně určité skupiny obyvatel můžou definovat ten prostor různým způsobem, že to působí dezorientačně možná v komunikaci mezi těma skupinama. Zároveň, ale to se pokusím ukázat až dál, tato definice možná se časem trošku mění. Zajímavé ještě, co se týče tady Francouze Mocaka Vyhoda, je to, že je to takový příklad, jak může dopadnout antropolog. Dneska pracuje pro nějakou nadnárodní korporaci někde v Belavuru a antropologi úplně zanešel. Tato část se týká v podstatě doby po přelomu tisíciletí. Já jsem to nazval sídlištním obratem, a jak ve vztahu ke kvantitativním vědám, tak ve vztahu k těm kvalitativním. V zásadě se začalo pomalu tak jako zrůstat podhoubí, protože se jako sídliště, co s ním, protože se dlouhodobě vznikla vlastně ta usilová práce, která vlastně je založená na asi 30 let starých letech, ještě kvantitativních. Tudíž se hledají různý cesty. Tady máme to asi všichni znáte, jestli už nám 3+1 bytová kultura v 70. letech, kde stojí opravdu za zmínku z hlediska toho sociálního vědního výzkumu ty články Cyrila Hýhy, Paneláky kamarád a Lucie Zadržilové, která teď je řešitelkou projektu Paneláku, o kterém bude mluvit pan Švácha. Pak tady máme práce, nebo to bylo tematické číslo Fakulta sociálních studií Masarykovy univerzity Československé město. Tam vyšly 2 vlastně studie, ještě jedna velmi krátká, to je ta o Barbory Novotné, to je sídliště jako místo paměti, to bylo spíše definování toho, že opravdu skutečně po těch více než zhruba 30 letech existence sídlišť můžeme definovat tohle místo jako místo s nějakou svojí žitou historií. To neznamená, že by to byla historie, která je nějakým způsobem zpracovaná, ale má stále vlastně nějaký reaktualizace přímo těch aktérů, kteří pak tady máme práci Ondřeje Špačka. To si myslím, že je velmi, to je ze sociologického časopisu z roku 2012, kde on vyjmenovává v podstatě faktory budoucího vývoje sídliště a rozčlenuje to do sociálně-ekologických, politicko-ekonomických a kulturních faktorů. Ten článek rozhodně stojí za přečtení, protože je to takový velmi obsáhlý shrnutí vlastně dosavadního vývoje v sídlištích, jak v Čechách, tak vlastně v západní Evropě i ve východní Evropě. A pak tady máme, to je trošku taková malá antropologický studie z posledních let, kdy vlastně si klade trošku důraz na ten terénní výzkum, že se vracíme opravdu skutečně k etnografii určitého prostoru. Snažíme se být s těma lidma, zjistit vlastně, jak to sídliště skutečně funguje, ne ty prvoplánové, řekněme, kvantitativizující záležitosti typu, jako, že lidé jsou spokojení, ale my se ptáme, proč jsou spokojení, co vlastně definuje tu jejich spokojenost. Tak, teď se vlastně dostáváme do té druhé části, která je vlastně založená na těch už výzkumech jako mých současných. Vlastně díky svůj té existenci se sídliště prostřednictvím urban dostává právě tím místem paměti, což navazuje na tu Barboru Hodskovou, zároveň ale třeba to místo paměti nějakým způsobem teda definovat a naplnit ho nějakým skutečným narrativem. Proto tady mluvíme o narrativech nebo příbězích. Ty příběhy můžou být partikulární, to znamená, může existovat mikronarrativ týkající se jednoho paneláku, ale zároveň já tvrdím, že každý sídliště má nějaké svoje velké narrativy, které v podstatě fungují mezi těma obyvatelema. A nějakým způsobem to sídliště definuje jako dovnitř, tak navenek. Vymezují nějakou identitu. No, takže a z toho důvodu tady je vlastně ten hlavní jako předpoklad toho, o čem tady chci mluvit, je zaznamenávání a analýza těch narrativů. Je vlastně jednou z nedílných součástí toho, jak bychom měli uchopovat kontextuální sídliště z hlediska dalšího vývoje. No, znát ty příběhy, znát vlastně to maso, no, když to řeknu jako úplně expresivně.
tady na obrázku máme například, to je příběh z konce září letošního roku, kdy kluci z Plecháně neměli co dělat, tak si grilovali maso na skateparku bez jakéhokoliv povolení, ale tak se proběhla dál. Tady máme nějaký citáty z perspektivy obyvatele, ale jestli to mám cenu úplně číst, a nevím, kolik mám času ještě dobrý. Tady ten první citát je takový vlastně trošku stylizovaný, protože pochází z divadelního představení, který letos bylo přednesený na festivalu Street Art. Já to teda si přečtu. Rodiče se přestěhovali začátkem 80. let, kdy komouši rozhodli za bydlet východní část Prahy. Rád do Báku, ale hořci panákovýho kámoše. Na místě, kde bylo jen pole, na zelený louce vyrostlo místo, kde mělo žít pár tisíc lidí, který nic nespojovalo, prostě holej svět. Nakonec si tohle místo vytvořilo vlastní kulturu, historii, jazyk, hrdiny. Citace přerušená následuje. Ví, a teď poté to místo, známka editora, že nikdy nebude vybranou dámou nebo modelkou z centra, ale upřímnou holkou z periferie, do který víš, co máš čekat. A na to je hrdá. A tady máme citát, který je z druhého konce Prahy, ale je vlastně v určitém způsobu podobný a je tedy spontánně vzniknutý. Máme tady vlastní multikulty, protože tady západní město s těma ekonomama, je tady panelánky, ty bezprizorní, a zároveň ty nový naplaveniny, ještě ta stará zástavba. Dochází tady k takovému zvláštnímu střetu kultury, to je Bosna na Balkáně. Ta relativita zároveň, to je vlastně takový posunutí toho konceptu relativity, co se týče sídliště, se může otiskovat vlastně do toho prostoru, nebo do toho, jakým způsobem lidi ten prostor uchopují. To znamená, že tady potom přešlo ještě citát, ale sídliště vlastně způsobuje, a není to teď jako, nechci tím říct, že to nezpůsobuje jiná městská struktura, ale slouvám sídliště, takže to vztahuje sídliště. Je vlastně to uvažování o svém životě v sídliště se neustále vztahuje k prostorovosti. Neustále mluvím o prohlácích, neustále mluvím o tom, kudy kam, a vlastně ta nevyhraněná struktura, o které jsme se bavili, způsobuje nějaký jakoby, možná identitární posun těch obyvatel vůči jako jiným městským částem. Zároveň tadyhle třeba příklad právě té zeleně na sídlišti, si už přečtu ten citát, kdy, a teď je otázka, jestli je to jako jenom, že se lidi snaží nějak jakoby nahradit to, že bydlí v paneláku, anebo že skutečně jako je to kvalita, kterou uznávají. Je právě to jako sídliště, snaží se dělat z ní nesídliště, snaží se dělat z ní to místo plný zeleně, místo, který je uprostřed vesnic a tak podobně. Takže nesmírně si vážím toho, že mám výhled tady do těch starých stodůlek, že to mám postel, že jo. To je úžasný pohled. Vlastně si nepřipadám jako asi ani na sídlišti, protože druhou část bytu mám na venkov, prostě tady do ekohůlky v Soudice. Takovýhle situací by bylo plno. Občas se vztahují i k tomu, čemu já říkám prehistorie sídliště, že se lidi vlastně snaží nabalit svoji identitu k sídlišti vlastně tím, že ukazují, že mají znalosti toho, co tam bylo předtím. Že vidí, že byly pole, tady byl kravík a tak podobně. Tohle to asi přeskočím, to už to by bylo tak 20 minut, tak se to vysvětlilo. Ale to je vlastně raster toho, jakým způsobem do vzpomínání nebo jako uchování sídliště vstupuje ještě ten temporální rozměr. Tak, tohle to teda tak dál, to je vlastně poslední část této prezentace, kdy se snažíme ukázat vlastně, co z toho, o čem se vlastně vystupuje. Zase se opakuje to, o čem vlastně mluvíme všichni tady už druhý den, že sídliště není jedno sídliště, ale jsou to prostě desítky, v Čechách vlastně stovky partikulárních obytných celků, které je třeba přistupovat individuálně. Právě proto je třeba dělat to, o čem jsem tady vlastně mluvil, důležité z té perspektivy z dole, je důležité odkrýt to sídliště. V tomto smyslu z hlediska sociální demokracie můžeme pomoct opravdu tím terénním výzkumem, tím zúčastněným pozorováním, takže intenzivním pobytem mezi skutečnými obyvateli, znalostí jejich motivací, toho, jak praktiky provádí. Sledovat specifika využitelná pro globální plánování, hledat prostorové narrativy, které vycházejí z konkrétní a hlavně sociální zkušeností života v lokalitě a porovnávat i s jednáním a praktikami aktérů. Právě ten důraz na to, že teda na sídliště, jestli teda skutečně ta zeleň je tak, aby jsme se o tom tuším bavili už na tom, jestli ta zeleň je skutečně tak dobře hodnocená, jak se zdá. A to je na nějaké další povídání. Co se týče příkladů praxe, tak tady to jsou projekty, které vznikají díky otevřenosti městského zastupitelstva a starosty Prahy 14 a zároveň Prahy 14 kulturní Davida Kašpara
a pana starosty Radka Vondry, kde vznikl už loni v roce 2013 komunitní monitoring na Praze 14, založený právě na terénních výzkumech, kdy se definovalo zhruba 110 komunit na území Prahy 14. S tímhle dokumentem se dá pracovat s tím, že bude do budoucna aktualizovaný. Zároveň jsme teď na jaře jako Anthropics jako studio prováděli podobný výzkum v Plzni na severním předměstí, kdy se ukázalo, že vlastně každý tyhle čtvrtky jsou neporovnatelné, že vlastně každý terénní výzkum tohle dopadne jinak, což je věc, která vlastně potvrzuje tu první premisu, která tam je v tom, jak dál. No a vlastně navazující projekt na komunitní monitoring Prahy 14 je od těch komunitních koordinátorů, v kterém já jsem byl součástí ještě s kolegyní Barborou Bírovou, který jako v podstatě dokončuje pilotní část a tady výzkumní zprávy jsou dostupné na stránkách Prahy 14 kulturní. V zásadě se jako snahy propojit nějakým způsobem obyvatele, zastupitelstva, neziskové organizace, aby vlastně celá městská část fungovala nějakým způsobem určitě už v pohledech produktivnější. Takže to je zatím ještě otázka na nějakou evaluaci, ale dá se, že v posledních měsících se ten projekt právě díky tomu, že už jsme v tom terénu delší dobu, vlastně přes půl roku, tak se velice rozjíždí, protože skutečně se stáváme těma aktérama vlastně lokálníma, už má skutečně znalost. To je právě jako hlavní devíza toho našeho terénního výzkumu, takže by měla